V dalším kole hokejové ligy přivítala Chrudim Benátky nad Jizerou. Duel sousedů v tabulce nabídl dramatickou bitvu. V ní chrudimští sice dvakrát prohrávali rozdílem dvou branek, ale vyplatila se jim bojovnost do poslední chvíle, kdy si vynutili prodloužení. O jejich vítězství rozhodl Patrik Forst. V nájezdech třikrát skóroval. Chrudim porazila Benátky 7-6 a připsala si dva body.